Tak dneska jsem se vydal na trošku zajímavější lokalitu, o které jsem si vůbec dopředu nic nezjišťoval. Prostě tady jsem přijel na nádraží a někam si to tady pádím. A dostal jsem se na místo, které mě naprosto jako fascinuje, jo. Protože ono, já fakt jako nevím, co tady je, jo. Teď jsem se dozvěděl, že je tady střed České republiky, čemuž možná asi nevěřím, ale tak měli tady nějaký kámen k tomu. Ale mě naprosto fascinuje ten jejich název. Dámy a pánové, tady to město se jmenuje Golčův Jeníkov. A mně to prostě přijde úplně jako úžasný. Takže jsem si řekl, že dneska nemám co dělat a že jsem prostě jako zajedu, jo. Takže tady jdu po nějaký cestě, nevím vůbec kam. Jestli někomu jdu na dvorek. Ale přijde mi to fakt jako úplně geniální. Tak uvidíme, co tady všechno budou mít. A jak dlouho tady zůstanu. Za hodinu jede vlak. Tak uvidíme, jestli pojedu tady tím, nebo jestli tady bude jako něco co dělat. A pojedu až trošku díl. No já si jediný co vím, takže má asi 3500 obyvatel. A vím, kde jako jsem, jako na mapě, jo. Ale to je tak všechno. Je taky zajímavý, že tady mají prostě jako dvě velkové stanice. Mají tady Golčův Jeníkov. A Golčův Jeníkov město. To mi jako na začátku implikovalo, že Golčův Jeníkov bude fakt jako megapole. Trošku se bojím, že za 5 minut přejdu z jedné části na druhou. A takhle si to budu muset dát 20krát, než přejde ten vlak na zpátek. No ale tak. Jdu se podívat dál, máte by nějaký rybník. Já se podívat k rybníku. Chodný rybník. Tak, mají to tady docela pěkný. Je to teda vidět, že v té vesnici tak jako 40 let nikdo nic neupravoval. Asi 15 minutách, možná 20. Jsem se dostal už na konec města. Tady na pole. Tak ještě tady zkusím, kam to povede dál. A pak se když tak vrátím a projdu tu někudu jinudy. A co mě tady jako docela taky fascinuje, že tady vůbec nikdo jako není. Ono je teda pondělí dopoledne. Takže jsou všichni v práci, ale je to takový zajímavý. Prostě jdete po ulici a tady nějakýho dědu jsem tady potkal a to je tak všechno, takže myslím si, že kdyby mě teďka někdo tady z baráku pozoroval, jak tady chodím s GoPrem a natáčím Golčův Jeníkov, tak se dostanu jako do místního týdenníku, možná měsíčníku. Zatáčet. Musel jsem si koupit novou paměťovku. Protože tam je nějakým způsobem nefungovala. Nevím, jestli byla pomalá, nebo jestli byla poškozená, už musím to nějak zjistit. Tak jsem si rychle včera večer kupoval od Alzy novou SD kartu, abych mohl dneska něco natočit tady. Já to teda natáčím ze dvou důvodů. A to, protože jsem chtěl zjistit, jak budou fungovat mikrofony, který jsem se nakonec nekoupil, takže jeden důvod mi jako mizí. A druhý je, že jsem chtěl vyzkoušet, jestli tady to GoPro už bude fungovat jako dobře, protože jsem se ho nechal vyměnit, že ten, na který jsem natáčel ty věci z Asie, tak to mi tam jako hodně přestávalo fungovat. Takže jsem jim tam poslal nazpátek, který to oni vydali po půl roce nový, respektive jako, že poslali mi ho asi po týdnu, jo. Jenomže po půl roce, jako od doby, co jsem si to koupil. A zatím to vypadá, že to funguje, to tak jako nechci zakřiknout, jo. Ale předtím podle mě jsem jako nedokázal natočit nic delšího než minutu. A začalo se to sekat, jo. Tady už natáčím tady ten záběr minutu a půl, předtím jsem tady taky měl pár minutovat a tak. A zatím to funguje, takže aspoň
GoPro funguje zatím a pravděpodobně si až pojedu na další cestu, kterou je za 2 týdny. Za 2 týdny už pojedu někam trošku dál než do Klučova Jiníkova a tam bych chtěl zkusit něco s mikrofonem. Nevím ještě, jaký si koupím, ale už bych to tam jako trošku chtěl ten zvuk lepší, protože myslím si, že ono teďka docela fouká jako dost vítr. A myslím, že to nebude moc dobře jako slyšet. A trošku se toho obávám, no, tak já se tady ještě podělat na hřbitov jsem našel. A pak se nějak pomalu budu vracet. A uvidíme, jestli najdu ještě něco zajímavého tady. Že jsem krásně Golčovaníkoval, už prošel. A že tady už nějako nic jiného není. Každopádně jdu se na druhou stranu. A měl jsem plánovat ještě trošku dál. Do různých tady těch Žďáru nad Sázavou a Světla nad Sázavou, takové věci. A ono se tam jako nejezdí moc často ty vlaky. A nechci tady úplně někde jako zůstat, protože mi platí jízdenka jenom do 5. Pohohle, kde tady jdu. Koupíte na to. Je prostě cesta. A tady prostě už není cesta. A tam taky není cesta. No, jdem tudy. No, se znamená, že to vezmu ještě trošku dál do jako dalších měst, když už jsem tady. Ale já bych pak třeba v té Světlině Sázavou musel být zase 2 hodiny. A to je podle mě ještě jako nudnější město, než je tady to. Respektive, tady to není město, jenom tady nic není. Takže se obávám, že pojedu na zpátek zase. Jsem si udělal takový jako rychlý výlet. Jsem to přitě začal ještě trošku blbě, takže se vracím do údajného středu města, středu České republiky. No, sám to musím podívat, kde ten střed je, ale moc jim nevěřím. Už jenom z toho důvodu, že bylo 10.03 a odbíjela jim teprve 10. Takže tady tomu městu nevěřím. Až to tady jedině popelnice. Abych vám to tady ještě trošku jako přiblížil, tak tady už jsem trošku dál od té hlavní silnice. Takže tady ty baráky už jsou takový jako, nechci říct nový, ale už jsou jako takovým tím novějším stylem. Každopádně u té hlavní silnice tam byly takový ty historický baráky. A byly jako všechny strašně pěkný. Ale je vidět, že se o to jako někdo strašně jako dlouho nestaral. A až na výjimky jsou prostě jako ve strašném stavu, v takovém jako ošuntělém strašně. Já teda z toho nemám moc pocit nějakého města. Asi jo, jako není to vesnice v tom pravém slova smyslu, ale městem bych to taky určitě nenazýval. Jo? Co jsem tady viděl za obchod, tak to byl klub. Nějaká norma nebo nějaký jednota, co, no počkejte to sami, nevím, prostě 2 kopy tady byly, ne? Na obou stranách náměstí. Takže Židovský hřbitov je bohužel zavřený a nemůžem se tam nějak dostat. Já se tam zkusím podělat způsobem. No to asi jako nic moc nebude na vidění, no. A snažil jsem se otevřít tady ty dveře. Bohužel mi to nešlo. Takže já už se pomalu vracím na vlak. Myslím si, že tímto jsem prozkoumal opravdu jako důkladně Golčovaníkov skrz naskrz. A fakt, že jo, jako byl jsem úplně všude si myslím tady. Samozřejmě jsem neprošel jako každou uličku od uličky, jo, ale tak jako oblastech. Teďka přemýšlím, jestli to tady vezmu nějakou zkratku přes pole, abych se dostal na vlak. A nebo si to vezmu konvenční cestou, ale po který už jsem šel, jo, takže je to takový jako, že nevím. Víš, pane, co tady ještě je zajímavého za rohem, hnedka to uvidíte. To je nějaký jako sběr šortů, já nevím, co tady dělají, jo. Ale je tam na plakátu škola potápění, mají tady prostě jako vole loď, to je hustý, to je fakt hustý. Protože to, že ta asi už někam jako nevím. No tak to bylo s tím
mega štěplý teda. Jakože jsem tady zhruba tak 3/4 hodiny poprvé ve svém životě. A jelikož jsem to, jak jsem říkal před chvílí, prošel jsem to tady křížem krážem, tak už se mě tady nějaký pán, který projížděl kolem, ptal, jak se dostane náš bytov, jo. Nevím, jestli vypadám jako někdo z Golčova Jiníkova. Asi jo. No, dobrý, jdu na vlak. Čas, tak jsem tady zabočil nějaký schátralý industriální továrny. Jsem chtěl říct zóny, ale ta zóna asi nebude. To tady takový starý, vypadá tak, nevím co to je. Ale to zajímavý. Vypadá to, že tam ještě někdo asi někdy něco dělá. No, nejdu tam. Ještě by mě tady sebrali. Bude divný zvuky. Přece jenom nevím, kdo pořádně žije v Golčově Jiníkově. Tím jsem tady viděl na důchodce. No, zajímavý.